Hezký den, vážení voliči, jmenuji se Luboš Řehák a jsem jedním z úspěšných kandidátů do Senátu Parlamentu České republiky, ale pouze po prvním kole těchto voleb. Vy všichni moc dobře víte, že jsem podporovatelem takzvané mezisektorové spolupráce, to znamená spolupráce mezi neziskovkami, obcemi a podnikateli. Tato spolupráce se v našich regionech velice osvědčila a je moc a moc potřeba, aby dostala nejen finanční podporu, ale i právní. A proto volte do Senátu právě mě. Nyní stojím před kostelíkem svatého Ducha u Dobrušky, já nedaleko odtud bydlím, mám k tomuto místu velice blízko. Tento kostelík se proslavil v seriálu FL Věk, kudy místní obrozenec putoval vždy ku Praze nebo od Prahy. Musím říci, že i já jsem si zde udělal takovou pomyslnou startovací čáru. Mířím rovněž do Prahy, a to přímo do Senátu Parlamentu České republiky. Přijďte k volbám tento pátek nebo tuto sobotu, přijďte mě podpořit ve druhém kole voleb do Senátu Parlamentu. Nevzdávejte se své možnosti tak lacino. 17. 18. října. Přijďte, děkuji vám za vaši podporu.